tavní kultura, tak jsme. Měli jsme járo Úpca 2. Tady po té cestě jsme včera přijeli. Jdeme do vchodu s nějakým jménem. Já nevím jakou barvu, ale tady to je model. Češi jedou domoj. Přes Drávu jsme jeli v Rakousku. Ta řeka. Nebyly velké. Do termálu. Dobrou chuť. Je tady sucho jak na jihu všude. Ten název bych změnil. Autobusové nádraží. Tady je vlastně ta hlavní třída, po které jsme přijeli na ubytko včera večer. No ale je to jako šafrány ze hlavičky. Dorazili jsme do Špáru. Kateřina si nasadí svoji cedulku a budete mi to mít se slevou. Pak nakupené
4894 huf. Rasia. Zvedá se vítr, ale je teplo. Další vstup do bazénu. Nějaký pramen. Pramen od roku 1918. Čertová voda. Kdo ví, jestli to není modrý pramen. Vyjeďte na prvním výjezdu. Můžeš natočit ještě ty... Opust petrovou.